Čus a vítejte u dalšího komentovaného videjka. Po strašně, strašně dlouhé době komentované video zahrajeme si tady mini Anirun na serveru mc.qplay.cz a uvidíme, jak to dopadne. No, tak. A půjdeme někoho zabít s mojí Sharpness 3 Fire 2, protože to se hodí. To jsou blůčka, že jsou tři, ale to je iron. Full iron. Jaj. Tam je další, to úplně nechci riskovat. Tam je zelený, zelený. Pojď sem. To je svině. Ha, ha. Tady jsou zelení, tady jsou červení, to není dobrý nápad, týpku, vidíš je? To není dobrý, týpku, já za tebou nejdu, já tady nejdu umřít. Týpku, příště se tref. A jo, ty babiš, tak to chcípni rovnou. Ale dobře se na tobě jak spí, týpku. Pojď, pojď sem. Pojď s těm. Mě klidně vymění s tím své pre, mě to nevadí, škol mě ani nevíš. Týpku, uklidni se. Čus. Týpku, tak. Týpci spíš. No, hodně. Jo, vás tu je. Jak to vidíte tady? O sakra. Ještě, že jsem se ho vzal. Mě týpek trefil nějaký. Týpek, to je moje normálně nové oblíbené slovo, nebo já pak nevím. No. Doufám, že nejsem úplně špatný v tolik v tom komentování, taky už to byla dlouhá doba. Až když jsem špatný v hraní a komentování zároveň. Uhoř. Dík. Čus. To musí být trošku, teďka trošku naštvaný. O, tak to musí, ej, kámo, mě tě trošku líto aj. Mě tě fakt aj trošku líto. Kámo, mě ho líto, tyjo. Mě ho má líto. Ale nevrátím mu to. Počkat, my jsme u červených. Aha, oni se tak jako ničí, já ani nevšiml. Mám šance, týpci utíkají. A ne, oni jdou potom Ironovi. Ani náhodou. No jo, tak to má vypadat. 22? Tohle lepší. Jdem domů. No, modří, čus. Těch hituje. Týpku. Týpku, jak hituješ? Má se pravda, má se pasivně. To je ten hacker. Prdele, ten hacker. Týpku, ten meč, říkám. Jsem nechal nejlepší věc a... A tak. Dal mi fortune, tak to aspoň využiju. Těžím se tady full diam. Ještě, no, už jenom tíž, jo. All na blue, no to je sice super, že all na blue, ale já bych si první, prosím, tady. Tak, a jdem na ně, no, výborně, naše žluté zabili. To je super, takže já si teďka vezmu, natěžím full dia a zkusím to nějak to. Co jim povedlo zase něco. To je ten hacker, aha. Zabil jsem ho. Oho, 25 diamantů, aha, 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 to jsem vůbec nevěděl. Aha, counter, ty jo, aha, aha, aha. Prčka,
protože furt těžím. Kde je náš tým? Tady. Co by se mi celkem hodil Brewing Stand? Protection 3, no jo. Protection 1, ok. Protection, nice. Super. Týpku, co si myslíš, že děláš? Týpku, co si myslíš, že děláš? Týpku, pojď s vám. Co jsi myslel, ty jo? Jsem na tom asi dobře, že? A jdem ničit. Já nevím, mně se zdá, že ty blůčka tam mají nějaký divný hráče. Týpku, to si moc nemohl, že? Super. Čtyřicet levelů, nice. Tak to má vypadat. Už utíká. Hej, běžte domů někdo. Vyhráli jsme? Jo, vyhráli. Dobrý. Já si nezničili nás. Tak jsem byl první v killech, super. Tak děkuju moc za slednutí, tahle hra byla fakt povedená. A... no... snad ne zase za rok a půl, a i víc. Tak snad někdy dřív. Čau dalšího komentovaného videjka.